Dobrý večer. První písničku, kterou vám zahrajeme, já tam teď do té tmy vůbec nevidím, bych chtěl věnovat své ženě Věrce. Jmenuje se S tmou a je to pro tebe. Když připozdíváš se,
další píseň. Režiséři to zpozornili, protože má být poslední, já říkám další. Se jmenuje Ty také, což v angličtině zní You Do. Zaspívá vám ji pan Psík, který napsal hudbu. Tak ještě chvíličku, co bych ještě řekl? Je to taková irská, podtitul Irčan. Co ještě čekáte?